na fotbalovém stadionu FK Bohemia Poděbrady, kde jsme dneska už po druhé zorganizovali akci Fačr měsíc náborů. Pro naše mladé začínající fotbalisty jsme měli připravených 16 stanovišť, kde si mohli vyzkoušet různé fotbalové dovednosti nebo různé průpravné hry. Měli jsme tady stanoviště, které byly zaměřeny i na rozvoj síly. Celým smyslem té akce je obecně získat do řad fotbalové asociace nové mladé talentované hráče, ale jsme přesvědčeni, že když ta akce povede k tomu, aby děti obecně začaly sportovat, aby jsme je vytáhli od tabletů, od počítačů a od mobilních telefonů, tak se nikdo zlobit nebude, když budou dělat na základě toho jiný sport. Pojď a zakončí to hezky. Jo. Myslím si, že nejvíc asi děti užili přetahování lanem, kde jsme pak zapojili i trenéry, takže to pro ně bylo asi hodně zajímavý. A největší zájem byl samozřejmě o tyčenou limonádu. Dneska k našemu velkému a příjemnému překvapení se nám zúčastnilo 340 dětí, což byl trošičku organizační hříšek, ale nakonec jsme to, myslím si, velmi dobře zvládli. A to díky tomu, že jsme zapojili všechny mládežnické trenéry, hráče z dorostu i některé hráče ze starších žáků. Samozřejmě nám pomohly i naše drahé polovičky. Takže téměř se nám tady zúčastnilo k těm 340 dětím zhruba 30 funkcionářů, trenérů a hráčů z našeho klubu. Nikdo nebude ze mnou, bylo to prýmá rozlišet, tak se mám zeptat ještě jednou, jestli se nám to líbilo.